Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Následující reportáži vám představíme projekt na využití údajů z nejrůznějších měřících zařízení pro zemědělství. Ty by mohly přinést nejen ekonomické úspory, ale i větší ochranu přírody. Ve vzdělávacím centru Úhlava obecně prospěšné společnosti se uskutečnil seminář. Na něm byly prezentovány možnosti využití satelitních a senzorových dat v praxi. Je to seminář určený zemědělcům, zemědělským podnikům, potravinářům, kteří mají vlastní distribuci potravin, a jeho cílem je vlastně ukázat praktické výstupy právě využití senzorových a satelitních dat. Hlavními organizátory toho semináře, kromě naší Úhlavy, tak je například spolek Plan4All, firmy Wireless Info, Les Projekt služby, Záporočeská univerzita v Plzni a další. Úhlava s některými z těchto firm spolupracuje již řadu let. Je také členem právě spolku Plan4All, který združuje více než 60 partnerů, 60 firm, myslím z 22 zemí evropských, převážně evropských. A jejich cílem je vlastně jednak se zapojovat do evropských projektů, ale také potom využívat v té fázi udržitelnosti ty výstupy projektů, aby když projekt skončí, tak aby neskončily i ty výstupy, ale aby se dál využívaly v praxi. A to je právě i cílem toho dnešního semináře, představit tyto výstupy. V současné době s rostoucími cenami pohonných hmot a všech dalších vstupů budou určitě stále tyto technologie nabývat na významu, protože šetří jak právě pohonné hmoty, tak i při aplikaci průmyslových hnojiv může dosáhnout zemědělec díky přesnosti poměrně velkých úspor. Proto nás těší, že na tomto semináři se setkávají jak zástupci oblasti výpočetní techniky, tak i praktičtí zemědělci a snaží se najít společnou řeč, což také není mnohdy celá jednoduché, protože řeč takzvaných ajťáků je trošku odlišná od řeči zemědělců, ale vidíme, že postupnými krůčky se tyto dva tábory zbližují. Na programu bylo i představení projektu Mandolin. I když tady máme informační technologie, tak vlastně ten člověk v tom procesu pořád hraje důležitou roli a neměl by se dostat do pozice, že bude jenom někdo, kdo bude mačkat knoflík o tom, jak mu od někud přijdou data a zmáčkne knoflík na stroji a ten to udělá, ale ten zemědělec pořád by měl mít v tom nějakou zodpovědnost a vlastně se rozhodovat, protože ve svém důsledku jde o jeho produkci, o uživení jeho rodiny a jeho farmy, a cílem je tady právě nastavit komunikaci mezi zemědělcema, vysvětlit jim, co mohou používat a ukázat jim třeba nové nástroje a na druhou stranu zase od nich získat odezvu, co si myslí, že by mohlo být užitečné. Já jsem ráda, že to můžu představit i Europe Direct Klatovi, který vlastně sídlí na Úhlavě a má zajišťovat tuhle vzájemnou komunikaci zajímavých věcí, ať už z výzkumu nebo z univerzit, právě do té praxe tohohle našeho menšího a vlastně zároveň velmi zajímavého regionu. Takže jsem ráda, že tahle akce, tenhle experiment, který má vlastně jenom 6 měsíců, dokázal propojit tu výzkumnou oblast a ty konkrétní zemědělce, pro který je určen. Takže děkujeme za pozornost a za účast na tomto projektu a budeme o něm dál informovat. Jedním z příkladů, kde zemědělci využívají digitálních dat, jsou meteostanice. Jak fungují, vám představíme v některé z připravovaných reportáží. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte Televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům Televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.